4, 3, 2, 1, jeď levá. 353. Brzda pravá, 3 pás, dlouhá, dlouhá, později povolí. Levá 5 fáz, dlouhá, později nahá. 70. Brzda pravá, 3 dlouhá, možná bordel. 60. Levá 5 dlouhá. 300. Levá 5 fáz, dlouhá, později. 100, brzda, levá 2, dlouhá, betony. 50. Pravá 4 fast, později dlouhá, betony povolí. 204. Pravá 6, ne. 60. Pravá 6 fast, bordel málo. Váže levá. 154 vpravo, levá 5 svou povolí. 100. Levá 5 fast, dlouhá, konec in. 84 vlevo, prsta klouže, pravá 3 dlouhá, dlouhá, později betony. 50. Levá 6 svou, dlouhá, dlouhá. Ještě 120, brzda, brzda, oči na balík, levá 2. Váže pravá 1, zabal. Váže levá 2, zabal nesmí. Há dlouhý drž, 150. Há středem, hned pravá 7. 104 vpravo, levá 5, fast cut, 150. Pravá 5 dlouhá, později, konec pro brzdí, ještě 70, brzda, brzda, retarder, pravá 1, levá 1, pravá 3, zabal. Dvěstě 3 vpravo, levá 6, možná klip. Váže pravá 7, 100, pro brzdí pravou zůstaň, levá 2, slou dlouhá klip. 253 vlevo. Brzda, brzda, pravá 2, slou dlouhá kat. 253, 4. Levá 6 pás, nahá. 100. Levá 6 středem, dlouhá, dlouhá, zastávka in. 100. Přes hástředem váže levá 7 in, ještě 100 oči, brzda, brzda, retarder zleva. 100. Levá zůstaň, 100, pravá 4 fast, ne, 300. Pravá zůstaň, 80. Levá 6 později, váže levá 6 později. Most vpravo pro brzdí, ještě 60, levá 2, zabal, bordel. Váže pravá 1, zabal. 20. Levá 3, zabal. 40, brzda, retarder zleva, pravá 1, levá 2, pravá 2. Váže mezi balíky, most hodí 30, pravá dlouhá, dlouhá, beton zůstaň. 60. Levá 4, později možná kad most. 50. Levá přes H, 223 značka vpravo. Pravou 5 pro brzdy zůstaň, váže levá 4 dlouhá beton. Pravá 5 in, hned levá 4 ne. Pravá 5 ne in, levá 4 ne, dlouhá povolí zůstaň, ještě 60 brzda, pravá 1 zabal odboč. 50. Pravá 3, 30, levá 3, beton. 70, váže levá 5.
Váže pravá 4, dlouhá, dlouhá, beton. 154. Levá 5, dlouhá, dlouhá, beton přes H. 50. Levá 4, beton čumí. 30. Pravá 4, beton dlouhá. Na H dlouhý, 20, brzda, brzda, levá 2, beton. 103. Brzda na H, pravá 1, beton klame. 60. Levá 3, bordel moc na H. 63. Levá 6 přes H. Váže H dlouhý, hned levá 4, dlouhá, beton. 50. Brzda pravá 3. 74. Pravá 4, dlouhá, brzda odtáhne 2. 30. Pravá 5, dlouhá, 20. Brzda levá 2, beton. Ostrý středem ještě 40, pravá 3, beton čumí. 63, 4, brzda pravá 3, krátká, bordel, 50. Levá přes H ještě 30, brzda, brzda, levá 2, odbočka, povolí, dlouhá, dlouhá. 70, H váže levou pro brzdí ještě 40, pravá 2, svou, beton, povolí. 43, brzda, brzda, levá 1, odboč, pozor. Váže pravá dlouhá na H, 44, levá 3, 40, levou 5 pro brzdí, váže pravá 3, beton, na H, 53, pravá 5, beton, váže levá 5, brzda odtáhne 3, dlouhá, na ostrý, váže pravá 2, beton povolí. Váže levá 2, beton povolí, 60, pravá 5, odtáhne 3 u domu, levá 2, ne dlouhá, 30, pravá 4 přes H, utáhne 2 na most, bordel moc, váže levá 2 nesmí a cíl. Dobrý. No, nějakých 5 vteřin jsme tam našli. No. Typoval jsi 4, takže... Takže dobrý. Paráda, paráda.